Je to určitě těžká tráť, je tam spousta válců, fyzicky to bude náročný, ale myslím si, že to je trať, na který se jakoby člověk nechá i svést, takže tam to bude velmi atraktivní ten závod, si myslím, takže se určitě moc těším. I jsem slyšel různý názory na to, že trať v Londýně se podobá umělý slalomový dráze tady v Čechách na Trnávce. Já bych neřekl, že se jí úplně podobá, ale kdybych měl ve světě najít něco, co je tomu stylově nejbližší, tak to bude asi ta trať na Trnávce, ale v Londýně širší, větší průtok, prostě úplně jiný překážky, jiný charakter válců, proudů a tak dále, takže to je jiný. No. Nedá se tomu srovnat. Já myslím, loni se nám tam celkem dařilo a já si myslím, že to je tak trochu tím, že slalomáři z českých zemí jsou takový jako flexibilní a rychle se naučí na něčem jezdit, nejsou to zkrátka takový ty typy, který musí na nějaký trati trénovat 10 let, aby byli schopní na ní závodit, stačí jim prostě trochu kratší doba a jsou schopní tam předvádět dobrý výsledky. No. V Londýně, vlastně, jak to byla nová trať, tak tam nikdo moc neměl šanci hodně natrénovat. Uvidíme, jestli se podaří podobných výsledků dosáhnout i letos, když už těch tréninků tam i ostatní budou moc absolvovat mnohem více. No. Uvidíme. Před těma 4 rokama jsem vlastně tam nastupoval úplně v jiný situaci, než jsem teďkon. Asi si myslím, že mám trošku víc zkušeností, i když se nechci prohlašovat za žádného mazáka, ale teď ty ambice budou samozřejmě vyšší, no, tak doufám, že to taky že budu mít i trošku víc štěstíčka než minulé v Pekingu. Na každém přibyly nějaký šedivý vlasy, nějaký vrásky a možná zase na druhou stranu nějaký zkušenosti, tak uvidíme, no, jestli ty výsledky budou aspoň takový jako před 4 lety, jak si myslím, že to bude dobrý. Trošičku možná výhoda to je, že ta atmosféra té olympiády a všechen ten kolotoč, který okolo toho je, včetně toho mediálního tlaku a rozhovorů a takového toho, co já teda hodně nesnáším, ale už to prostě jsem asi schopná akceptovat, že se tě ptají 3 dny před závodem, jak se cítíš a 2 dny před závodem, jak se cítíš a jak hodnotíš soupeřky. To jsou prostě otázky, které samozřejmě k médiím patří, ale závodníka poněkud rozčilují, protože v tu chvíli nemůže odpovědět jinak, než že sám za sebe dělá, co je v jeho silách, ale že si zároveň uvědomuje i sílu soupeřů, tak to prostě bude zase i letos a udělám maximum pro to, hlavně abych byla připravená co nejlíp a na tom startu rozhodne zase prostě momentální pohoda, koncentrace a ve slalomu prostě i to neodmyslitelné štěstí, protože ta divoká voda je proměnlivá a o těch setinách, desetinách a někdy i vteřinách rozhodne skutečně i to, jestli se člověku zabalí někde váleček víc nebo míň, tak uvidíme, jak se bude dařit. Já bych o těch cílích zatím nějak nemluvil, já si myslím, že jsme si asi v tuhle chvíli na sebe trošku upletli bič, protože když se podíváme do historie, tak vždycky nějaký český debl tu medaili od Barcelony přivez. Určitě se asi bude od nás čekat to samý, takže já myslím, že to bude těžký, že se teďka do toho musíme pořádně opřít a na té olympiádě předvíst všechno, co umíme, nebo možná i něco navíc.